My jsme pro tenhle díl dali příležitost účtu na Twitteru Mladá liga, který vlastně mapuje dění hráčů v 21, aby se vás zeptal na pár otázek. Holandsko je vyhlášený prací z mládeží, tak mě zajímá, jak vnímáš ty, že jsi prošel Strauskou akademii. Musím říct, že mi to dalo strašně moc, dalo mi to takovou tu vítěznou mentalitu, si myslím, kterou v sobě mám, a samozřejmě jak už jako člověka, tak samozřejmě hlavně jako hráče mě to strašně, si myslím, vychovalo, a jsem za to strašně rád, protože samozřejmě ty podmínky tam jsou na strašně vysoký úrovni, řekl bych, že i evropský, takže to bylo super, ale pak je samozřejmě možná někdy není na škodu si zkusit nějaký jiný ligový týmy, a nebo vlastně i takhle tu druhou holandskou ligu, kde vlastně člověk takový zázemí úplně nemá se jako na Strahově. Takže jsem zažil obě ty zázemí, kdy tam je vlastně úplně všechno, jak je na Strahově, a pak něco, kde je toho trochu méně. Takže Strahov úplně super.